Do mlžného podzimního rána se v sobotu 23. září probudila nevelká obec Markvartice na Děčínsku. V tento den se sem sjeli lidé z blízkého i vzdáleného okolí. Dorazili rodáci a jejich potomci, především z Německa, dokonce ale až ze Spojených států amerických. Důvodem bylo znovu vysvěcení markvartického kostela svatého Martina. Ten měl být původně v žalostném stavu komunistickým režimem zbourán a realizaci tehdejšího vydaného demoličního výměru zamezila v roce 1989 sametová revoluce. Kostel na počátku 21. století doslova povstal z trosek a stal se opět, stejně jako tomu bývalo v minulosti, dominantou obce. Kostel svatého Martina se opravoval nejdéle ze všech kostelů, 15 roků. No, zdá se to dlouhá doba, ale kostel byl skutečnou ruinou a bylo potřeba tedy vlastně všechny konstrukce dělat odznovu, kromě těch obvodových zdí, které tu zůstaly. Částka v dokladech máme přes asi 22 milionů korun. No tak může se to zdát hodně, ale myslím si, že jsme na nějaké úplně spodní hranici, protože spousta práce tu odvedli brigádníci také a lidé za stravu ubytování a myslím si, že se spousta peněz také ušetřilo. Kostel je vlastně nový. Koncelebrované mši svaté, jak to na každé takovéto velké akci bývá, předcházelo procesí. To bylo vypravené od místního zrekonstruovaného vlakového nádraží. Odtud prošlo celou obcí a zúčastnili se ho téměř 200 lidí. V blízkosti kostela pak byly postupně žehnány zcela obnovené kříže. Jeden z nich byl také nad studnou na nynějším hřbitově. Svatého požehnání se dočkala také socha svatého Františka Xaverského a přímo v samotném areálu kostela byl nakonec žehnán kříž smíření. Požehnej Bože tento kříž znamením tvé lásky k nám k lidem. Hlavní mši celebroval salzburský emeritní arcibiskup Monsignor Alois Kotgasser. Spolu s ním zde byl také litoměřický biskup Jan Baxant a generální vikář litoměřické diecéze Martin Davídek. Liturgii, při které byl kostel znovu vysvěcen, doprovázel chrámový sbor, muzika animáta z Třebíče. Mše se zúčastnilo několik set lidí. Kostel byl plný až ke vchodovým dveřím. Pro ty, kteří se do kostela nevešli, byl venku zajištěn videopřenos bohoslužby na velkoplošných obrazovkách, aby alespoň takto mohli být svědky tohoto velkého okamžiku. V průběhu celého dne pak bylo na prostranství u kostela možné zakoupit drobné suvenýry na památku na tento posvátný den. Nechyběly stánky s občerstvením a místo na odpočinek. Krásné stánky zde měly připravené také děti z místní školy. Ty zde nabízely své výrobky vyrobené přímo k této události a také sladké pochoutky. Základní škola, která má v obci dlouhou tradici a nachází se přímo pod kostelem, byla v tento den zpřístupněna veřejnosti. Mají zde totiž i historickou třídu, ctí tady tradice a o kostele se zde také učí. Historie této školy už je více jak 200 let stará. My jsme tady nedávno vlastně oslavili 200. výročí školy. Tato budova, ve které se nacházíme, tak ta je stará více jak 100 let. Ale vlastně tahle slavnostní událost, která se tady vztahuje ke kostelu svatého Martina, tak nás přiměla k tomu, abychom školu otevřeli a abychom vlastně tuhle tu třídu, která taky, jak vidíte, je historická, a musím říct, že my tady k tomu děti vedeme, aby opravdu si vážili tradic, tak jsme ji i vyzdobili výtvory žáků. A celou tu dobu, vlastně, co jsme se na tuhle tu slávu připravovali, tak jsme si povídali o tom, jak je důležité ctít tradice a jak je důležité mít třeba ve vesnici kostel, jak je to krásné. V odpoledních hodinách pokračoval program v kostele koncertem duchovní hudby. O ten se postaral už zmíněný chrámový sbor animáta z Třebíče pod vedením Karla Tomka. Akustika chrámu, kostel zářící novotou a zpěv mnohočetného sboru, to vše dodalo koncertu neopakovatelnou atmosféru. Takže mám velikou radost z toho, že jsem mohl přispět k tomuto krásnému dílu. No je to nádherný, nádherný, opravený, krásně udělaný ten strop, osvícený, pěkně udělaný.
Dobrý den, já jsem přijela z Benešova, ale protože tady pracuju, tak taky jsem sledovala celou dobu, jak se tady kostel opravoval. A myslím, že jste udělal tolik práce, že to si nedovede někdo, kdo tady u toho nebyl, představit. Že to změnilo úplně ráz celý vesnice. V letech 98-2000, když jsem tak byl poprvé v životě, tak vlastně kostel plný stromů, zbořený, spousta práce, peněz a aktivit lidí, kteří se kolem toho věnovali. Jako poděkování všem, kteří se na obnově kostela podíleli, sloužil v podvečer mši svatou páter Karel Havelka, kanovník katedrální kapituly v Litoměřicích. I sem přišlo mnoho lidí a další stále přicházeli. A jak vše kolem obnovy kostela vnímá starosta obce? V mém dětství ten kostel se ničil, byl ničen, nebyl o to zájem. Před 15 lety se to začalo opravovat, jsem za to strašně rád, že to dopadlo tímhle způsobem, jsem ani sám nečekal. Musím teda vyzdvihnout Marcela Hrubého, který tady udělal strašně moc práce. A není to jenom práce pro kostel, ale je to i práce pro naši celou obec. O jeho slovech nelze pochybovat. To, co jsme měli možnost vidět na archivních fotografiích v porovnání se současným stavem, by se zcela určitě dalo přirovnat k zázraku. Kdo byl hnacím motorem? Kdo od začátku věřil v to, že je možné kostel zachránit a nedal se zvyklat ani svými přáteli, jež ho od tohoto úmyslu zrazovali, o tom také není žádných pochybností. A jaké má plány do budoucna? Plány do budoucna máme vlešení kostel ve Vernořicích, znova v Mařenicích, tam děláme výmalbu. No a už by to mohlo být, co týká kostelu, tak nějak dovršené. Kromě těch, co nám zbořili za minulé éry, a to jsou Valkeřice, Merboltice, Rychnov a Boží hora u Vernořic. Slavnostní den završila večer posvícenská zábava v místním kulturním domě. Bylo jistě co oslavovat. Obec má již opět tři základní věci. Fungující školu, hospodu a nyní také kostel. Ten se podařilo zachránit a bude tu stát po mnoho dalších generací. Čas ukáže, zdali si do něj lidé opět najdou cestu.